Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tak v minulém videu jste viděli, jak jsme si vymontovali převodovku z traktůrku, kde je motor ze Škody Tudor. No a tadyhle mám tu druhou převodovku, kterou jsem si vymontoval předtím. No a jdem si je trošku opucovat a pak se kouknem, co bude ještě na nich potřeba udělat všechno. Tak jdem si je opucovat. Tímhletím způsobem vlastně uděláme převodovku celou i tu druhou, takže si pak ukážem, jak to dopadlo, jak bude ta převodovka hezká, nezašpiněná. Tak jo, tak si za chvilku ukážem, jak budou vypadat celý takhle vyčištění. Tak takhle vidíte, jak to hezky dopadlo. A myslím, že za mě dobrý. Tady tím jsem to dělal na vrtačku, takový různý kartáče, no prostě mechanicky, ale tyhle ty kartáče jsou prostě super. Takhle hezky máme připravený převodovky pak na montáž do traktůrku. Takže jste viděli, jak jsme si vyčistili převodovky. Myslím si, že to dopadlo dobře. Trvalo mě to asi nějaký 2 hodiny. A jestli se vám to líbilo, dejte palec nahoru a u dalšího videa. Ahoj.